Před pár dny jsem vám říkal, že jsem pozitivní. Dneska si řekneme něco o tom, co mi karanténa dala a vzala. Čau, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Děkuju, že jste na něj opět klikli. Co k tomu říct? COVID jako takovej mě samotného úplně nesundal. I když teda musím říct, že když jsem ztratil čich a chuť, čich mi až tak nevadil, ale chuť, dáte si kebab s chili omáčkou a prostě vlastně vůbec nic necítíte, vůbec nevíte, že to pálí, vůbec jako nevíte, co žvejkáte, to je drsný. To je opravdu drsný. Nicméně lidi v mém okolí to docela sundalo. No, přítelkyně ne, ta je jakoby očkovaná, protože ona je zdravotní sestřička, ale její májatí není očkovaná, no a ta to celkem odnesla, ta má jakoby složitější průběh a vlastně ještě teď ho jakoby prožívá. No a ještě jsem navštěvoval, taky jako jednou navštívil, když jsem ještě nebyl v karanténě a když to jakoby ještě bylo povolený, tak jsem navštívil svoji babičku. A je dost možný, že jsem to jako na ní přehodil taky, no. Takže tam to není úplně dobrý. Takže COVID jako takovej asi není úplně sranda. Dřív jsem na tu nemoc jako skoro až nevěřil, řekněme, jo. Ale je to prostě asi o člověku, kdo to jak zvládne a podle toho, kdo jak je na tom s imunitou a tak. Nicméně o tom se bavit nechci. Chci se bavit o tom, co mi karanténa dala a vzala. Dala mi spoustu volného času, což je jednak dobrý pro natáčení videí, ale jednak je to prostě strašně úmorný. Já už se normálně těším do práce. Bejt celý dny doma a vlastně jako člověk už ani neví, co dělat, jo. Já jsem hrál občas něco na Xboxu, občas právě něco natočil a tak. No a co mi to dalšího hodně brutálně vzalo, jsou finance. Protože člověk je doma, viď, tak objednává z internetu. Dnešní video bude unboxing. Ohoho, jdeme na to! Mám tady tři krabice. Třeba tahle mi tady leží už od pondělka a dneska je pátek, takže je to docela brutální. Tahle ta otuterka, ale to nevadí, já stejně začnu touhle. I když možná ne, začnu opravdu tou první. Tak, jdeme na ní. V téhletý krabici vám zatím teda neřeknu, co je, dokud to nerozdělám. Už jsem to rozdělal. Nicméně mě strašně překvapuje, že je hrozně velká a přitom v ní jako nemají být úplně velký věci. Moje poslední videa, nebo respektive poslední éra mých videí, když zrovna si neodskočím na pár minut k Marvelu, se týká Harryho Pottera. A protože Harry Potterovská sbírka se prostě musí rozrůstat a je vlastně celkem jednoduchý, aby se rozrůstala. Ne teda úplně o popky, protože ty už se schánějí hůř, ale to je hezký. Třeba o kouzelnický hůlky. Já jsem si objednal 3 takový jako repliky kouzelnických hůlek a to, že jsou to repliky, to si hned ukážeme. Collect all 12 character wounds. Já jsem koupil only 3. Rozdělám jako popku ze spoda. Jak vidíte, je to hůlka Albuse Brumbála. The Elder Wand, neboli bezová hůlka. Každá z těchto hůlek, nebo respektive z této kolekce, bude obohacena knižní záložkou. Což se hodí, jednak je ta záložka holografická, což je úplně super. Jednak je prostě fakt strašně pěkná. A teď už samotná hůlka. Hoho. Aha, je teda o něco menší, než bych čekal. Ten konec její je tak jako zvláštně udělaný. Jo, nicméně je to prostě bezová hůlka se symbolama úplně neuvěřitelnýma a celkem dobře propracovaná, no. No, reálná bezová hůlka, respektive jakoby ta filmová, je asi o dost delší, myslím si, že bych si ji tipnul takhle, aby se jako dobře držela, nicméně i tahle jako celkem funguje a do sbírky se bude 100% hodit. Nebude v ní sama. Jednak teda už vlastním hůlku Harryho Pottera. To je tahle. A ta vypadá taky moc hezky. Akcio! A teď už budu vlastnit i další, a to je Snapeová hůlka. Hůlka Severuse Snapea. Záložka opět naprosto suprová.
se zadumají i takhle jako Harry Potter, což je úplně super. Je to prostě legitimovaný, legální, oficiální. Tady už ji máme. Ho, ta je dost lepší. Jediný, co se mi na ní, řekněme, nelíbí, že když ji takhle jakoby chytíte, a já jsem ji třeba vzal zrovna touhle stranou, tak je tam jakoby kód, jo, nebo prostě copyright. Na jednu stranu je to dobře, protože víte, že je prostě jako oficiální, je to pravá hůlka. Na druhou stranu, tak když ji držím takhle, tak to nevadí. Ale jako je superová, vypadá úplně úžasně, detaily má propracovaný fakt jako dokonale. A osobně se mi zatím líbí víc než ta bezová. Ovšem pak je tady hůlka, která očekávám, že se mi bude líbit úplně nejvíc. A to je hůlka Lorda Voldemorta. Lord Voldemort má hodně specifickou hůlku. O pozor, tady na mě ještě něco vyskakuje. Ty vole, tady je k tomu ještě něco, The Noble Collection. Letáček reklamní, ale překvapuje mě, že je jenom u Voldemorta, u ostatních. Teda myslím. Ne, tady nic není. Tak jo, tak to je překvapení. Voldemortova záložka, naprosto super. A tady ji máme. Taky má značku, copyright. Jak vidíte, je to ta kost prostě. To je úplně super. Není teda tak propracovaná, jak bych jako čekal. Ty, ani nevím, tuhle tu jak držet, jako jo. Vím, že Voldemort ji držel tak jako zvláštně, že jo. Aha. Hůlka Harryho proti hůlce Voldemorta. Tak to by byl jeden balík. Teď se vrhneme na ten, kterým jsem původně chtěl začít. A to proto, že tenhle balík nám tohle video trošku, jakoby řekněme, rozdělí, jo? Že ho posune, vystřelí úplně do jiných směrů. Protože, dle očekávání teda, je jedna popka v tomhle balíku ze série Harryho Pottera. Těch popek je tam víc. S EMP přijde vždycky ten balík úplně jako úžasně zabalený. I jednotlivý figurky jsou v tom zabalený, takže tam se jako není vůbec čeho bát. Tady už ho máme. První popka dnešního videa. A zároveň poslední potrovská. Ron Weasley s číslem 2. Je to Ron, který má zlomenou hůlku, je ještě v modrý krabičce, což je dneska už vlastně jakoby vzácnost, a má takhle hnědej bok. Takhle ta figurka vypadá a vy teď vidíte v detailu. Já jsem s ní naprosto spokojený, nečekal jsem, že bude až takhle hezký, protože na internetu mnohdy nevypadá takhle jako propracovaně, protože jak je to jedna z nejstarších popek z Harryho Pottera, vlastně druhá nejstarší, tak je tam ten obrázek takový trošičku zvláštní, takže nebyl jsem nikdy úplně přesvědčený o tom, že číslo 1, 2, 3 si koupím. Zatím jsem si koupil číslo 2, takže uvidíme. Každopádně, než budou k dispozici další popky z Harryho Pottera, moc jich totiž není, tak jsem se rozhodl, já jsem strašný člověk. Já jsem opravdu strašný člověk. Já jsem nejdřív říkal, a vždycky jsem to tvrdil, že ne, že budu sbírat prostě jenom Harryho Pottera. Ani nevím, co mě přesvědčilo. Možná to, že se mi ty popky prostě neskutečně líbějí. Všechny čtyři tady jsou. Kterou začít? Kterou začít? Začneme tímhletím. Vy už možná teď tušíte, o co se jedná. Já už jsem to v minulém videu tak nějak naznačil. Jsou to Simpsonovi. A tahle popka, to je prosím pěkně Barney Gumble. Podívejte se na něj v detailu, já vám ho zkusím popsat co nejlíp. Je naprosto dokonalý. Ten mě okamžitě jako zlákal, plus ta druhá, kterou za chvilku uvidíte. Byť mě trošičku štve to číslování, že už je to vlastně číslo 901. Jo, a jako těch zbylých 900 se mi asi úplně nechce jako pozbírat. A hlavně to nejsou všechno jako popky ze Simpsonu. Není to jak u Harryho Pottera, že číslo 2 a prostě jede to až do 120 a všechno je Harry Potter. Tady je to prostě série Pop Television, no a prostě Simpsonovi přišli na řadu až díl, jo, takže takhle.
Ještě vám ukážu tu druhou. A potom. Potom uvidíte. Druhá, která mě naprosto hned přesvědčila o tom, že si je musím jako pořídit. Musím. Tak byl úžasný Sheriff Wigan. Sheriff Wigan je moje oblíbená postava a to díky skvělému dubbingu Bohdana Tůmy. Jak vidíte, drží v ruce kafe a donut, což je prostě úplně skvělý. Ta figurka je nádherná barevně i postojem, prostě i, jako je docela těžká překvapivě. A to je číslo 899. 901, 899. Možná, že tam tu 900 někde budu mít. Já jsem ty čísla teda úplně jako popravdě neskoumal, protože u nich je mi to jedno a hlavně vím, že jako nepozbírám všechny, jo. To je prostě, to byla jenom taková slast. Taková dnešní tečka na závěr. Já vím, že ještě jsou v téhle krabici dvě. Jo, dvě. A tady ty jsou taky ještě nějaký. Ovšem, protože nám to trošičku odděluje Harryho Pottera a Simpsonovi, tak to pojďme rozdělit. U Simpsonů se potkáme v dalším videu. A abyste ho viděli, aby vám neuniklo, tak dejte odběr, budu rád i za like, a taky třeba nějaký pěkný komentář. A v komentáři si můžete tipnout, kterou simpsonovskou figurku tam ještě mám. Mějte se pěkně, čau!